Dobrý, horký letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem je po delší době poslanec SPD a člen bezpečnostního výboru Radek Koten. Radku, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer, tobě Vladimíre i posluchačům. Já jsem teďka možná řekl to, ty jsi byl předsedou bezpečnostního výboru v minulém období a teď jsi členem toho výboru, je to tak? Ano, je to tak. Tak, první otázka právě se jedná na tohleto. Jestli pak jste v tom výboru projednávali to, co udělal Rakušan, že tady uloupnul část těch policajtů z té národní centrály proti organizovanému zločinu a v podstatě z něj udělal policejní politickou policii, já tomu říkám Geheimstaat Polizei. A jo, takže projednávali jste to a co na to říkáš, na tohleto? Bylo nám to představeno teda na výboru pro bezpečnost. Dá se říct, že co se týká opozičních poslanců, tak je tam určitá nedůvěra a dokonce i poslanci další opoziční strany, nebo další, my jsme tam jenom dvě opoziční strany, protože všichni ostatní se spojili proti nám, tak se dá říct, že o tom mají poměrně pochybnosti a bojí se tedy i toho zneužití. Já se toho bojím velmi, protože já vnímám ty historické paralely, které tady jsou. Samozřejmě ty historické paralely jsou jednak to, co se dělo v nacistickém Německu, protože tam měli Geheimdienst Polizei, který teda sledovali ty politické odpůrce. A potom po roce 1948 tady vznikla státní bezpečnost, která měla jaksi hájit ty zájmy té vládnoucí jediné strany a ty politické odpůrce, kteří samozřejmě nebyli konformní a nechtěli spolupracovat a nechtěli v podstatě říkat to, co říká komunistická strana, tak je v podstatě likvidovali. A my už to vidíme teďka i na západ od nás, třeba v Německu. Tam to mají velmi podobně a co se týká poslanců AfD nebo politiků z AfD, tak tam to probíhá tím způsobem, že je v podstatě falešně obviní. Pak běží nějaký proces, že toho politika zlikvidujou jaksi verbálně. No a potom teda se v podstatě na nic nepřijde a je to v pořádku. Takže tímto způsobem fungovala státní bezpečnost, která tady byla po roce 48 a já v tom vnímám opravdu historicky poměrně velmi nebezpečnou záležitost. A vzhledem k tomu, že my jsme protisystémoví, tak je možný, že samozřejmě tady budou probíhat různý vykonstruované kauzy, jako třeba probíhaly na Mílu Roznera, Karlu Maříkovou a podobně. A budou nás v podstatě stíhat, aby politický odpůrce zlikvidovali. Já to vnímám teda velmi negativně. On ten název, jmenuje se to TEC, terorismus, extremismus a cyber zločin, tak ono to zní samozřejmě velmi dobře, ale když se nad tím zamyslíme, tak samozřejmě můžou přes cyber sledovat v podstatě veškeré sociální sítě a na základě vyjádření těch lidí je můžou jaksi podávat na ně trestní oznámení a můžou je stíhat i za verbální jaksi trestní činy. Jo? A pokud se podíváme do historie, která není až tak dávná, třeba dva, tři roky zpátky, tak tady někteří politici ODS mohli prohlašovat o prezidentovi, že jeho potřeba zaříznout jako prase a pověsit a vykrvit a tak dále. A byla to klukovina, což tehdy prohlásil bývalý nejvyšší státní zástupce. No a někdo jiný řekl něco jiného a už byl odsouzen, takže bohužel tady to soudnictví a ten justiční systém neměří všem stejně a já se toho skutečně obávám. Já taky. Nakonec nebudeme chodit daleko. Já jsem tady měl před časem pořad s Petrem Bystroněm, co je německý politik, poslanec Bundestagu za AfD a teď jsem se dočetl, že velmi oblíbené obvinění na něj vpustili a to je v rámci celého anglosaského světa a to je obvinění z dětské pornografie, pedofilie, já nevím co ještě. Ono to je velice jednoduché, protože oni tam udělají prohlídku, zabavejí mu počítač a tomu člověku tam něco takového nahrajou, i když ani neví, jak to vypadá. Takže
tohle to se děje právě v Německu a já mám strach. U nás se to děje taky. Jo, u nás to děje, se děje taky, že jsou obviněni z té dětské pornografie, držení a já nevím, co ještě. Takže myslíš si, že by se tenhle ten typ zločinu uměle vytvořený rozšířil i do českých krajin? Jako masově? Nedá se to bohužel vyloučit. Jo? A vzhledem k tomu, že v případě, že ti zabaví počítač a potom se v něm něco záhadně objeví, no tak no, co k tomu dodat? Co k tomu dodat? No, vytvoří si sami důkazy a je to věřený. No. Já samozřejmě mám strach i z jiných jakoby politických kauz, protože tady už se pomaly nesmí říct, nebo nesmí se v podstatě pojmenovat věci pravými jmény. Abych to upřesnil, tak dá se říct, že v případě, že někdo skutečně nekouká jenom dopředu a nemá jenom ty klapky na očích a papouškuje pouze ten jeden jediný správný názor, tak je označován za proruského švába, trola a podobně. A když se podíváme do Maďarska, tak tam skutečně ten premiér, jeho nezajímá nějaký zájmy velmocí. Jeho zajímá v podstatě Maďarsko, tak by to mělo být. A každý ten politik, který jaksi byl zvolen za to, aby hájil zájmy té země, tak by měl skutečně hájit zájmy té země a nikoli v ostatních zemí a EU a Spojených států a Ruské federace a tak dále. Prostě měl by hájit zájmy svojí země. To znamená energetickou bezpečnost, energetickou v podstatě, aby měli energie, aby měli dostatek energií za rozumné ceny. A samozřejmě to maďarský premiér dělá. A dělá k tomu spoustu kroků a připravoval se na to velmi dlouho. Já jsem třeba četl energetickou koncepci Maďarska z roku, nebo z přelomu roku 2011-2012. A všechno, co si do té koncepce v podstatě v Maďarsku dali, tak to do puntíku splnili. A když se podíváme tedy v čase zpětně na ten rok 2012, kdy teda doznívala ta první krize, která začínala na přelomu 2008-2009, tak v Maďarsku si skutečně uvědomili, co by se mohlo stát. A tam to dotáhli do konce, to znamená veškerá kritická infrastruktura, co se týká energií, vody a podobně, tak vlastní maďarský stát. My jsme to všechno prodali. Za vlád ODS a ČSSD. Tak o čem se tu bavíme? Petr Fiala si může stěžovat maximálně na svoje vlády. Ono to taky znám teďka z pozice Evropské komise, která tohleto strašlivě nesnáší, bude by ne, protože nás potřebuje dostat na kolena, aby tady z nás udělali jeden unijní stát pod kuratelou nikým nevolený Evropské komise, tak vyhrožujou právě kvůli tomu, že mají vlastně energetickou koncepci a smlouvu, bilaterální smlouvu s Ruskou federací na dodávky plynu. Mimochodem, ten plyn se tam kupuje za 5,60, u nás za 35 korun, jo. Takže jenom to je taková vsuvka, kde jsou ty zbylé peníze, které musíme platit zatím Němcům. Ale Radku, jak se tváří Orbán a vůbec Maďarsko a jejich zákonodárné orgány na to, že jim vyhrožují, že pokud oni to nezruší, ten odběr toho ruského plynu, že vyvodí důsledky. To znamená, že jim seberou nějaké ty dotace. My říkáme dotace, ale to je vracená, povinně vracená část peněz, které ten stát do té unie zaplatí, že jo? No samozřejmě, to není žádná dotace Evropské unie, ale jsou to ty peníze, které se platí do Evropské unie a pak jim to milostivě vrací na něco jiného. A ještě tam teda dají ten účel toho použití, takže já to vnímám jenom jako přerozdělování peněz ve velkým s tím, že si z toho nechávají, nebudu říkat desátek, protože to je daleko víc. A ta Evropská unie to samozřejmě potřebuje na svůj provoz. Nicméně maďarský premiér Orbán, ten se nechal slyšet už po několikáté, že v podstatě napřed říkal, že se Evropská unie teda střelila do nohy, teď se už střelila do plic a lapá po dechu. A jestli to bude jaksi pokračovat a
budou po nich chtít, aby dodržovali nějaký sankce, takže Maďarsko v podstatě vyhlásí referendum a pokud lidé se, a je to vysoce pravděpodobné, protože stranu Fidesz volila přes 50% maďarských občanů a má proto skutečně obrovský mandát, tak je možné, že Maďarsko vystoupí z Evropské unie a pak si jenom myslím, že je jenom otázkou času. A myslím si, že to ukáže zima, jo? Protože ta zima v Německu bude velmi, velmi zajímavá a to, jakým způsobem se přijímá pátý, šestý, sedmý, osmý balíček těch sankcí, jo? To ještě se máme asi na co těšit, protože já jsem kdysi dávno, je to tak 2-3 roky, vymyslel, nebo mě napadlo přirovnání, že debilita se stává v Evropské unii vymahatelnou normou, jo. Já už jsem to teďka trošičku upgradeoval, protože nejenom, že se stává vymahatelnou normou, ale zároveň kvalifikačním předpokladem pro funkci v Evropské unii nějakou, jo, vysokou. Takže to, co vymýšlí Evropská unie, to je naprosto za hranicí selského rozumu a skutečně se to blíží v podstatě produktu nějakého člověka, který opustil ústav pro duševně choré, protože jinak to není skutečně možný, tady to, co to předvádějí. Tak oni nepředvádějí jenom v té Evropské unii, oni to předvádějí u nás. Radku, co říkáš na projev premiéra Fialy, který řekl, že v zimě, nebo když bude topná sezóna, takže by se měli, a to říkal jako předsedající země Evropské unie na tenhle ten půl rok, takže by se ti, kdo mají ty dodávky zajištěné a mají ten plyn, takže by se měli podělit rovnoměrně s těmi, kdo ten plyn z Ruska nemají. No samozřejmě to říká před prázdným sálem, ale jak se na to díváš ty? To mě by zajímalo, jak by třeba se Maďarsko, který si to vyjednalo, nebo Rakousko, nebo Německo, zřekli vlastního plynu a vlastní lidi by uvrhli do zimy a do všeho, jenom aby tady dali České republice plyn, aby jsme měli na průmysl, nemluvím záměrně o domácnostech. Víš, já ti to řeknu, jak já ti dám takový přirovnání, Vladimíre. Tomáš, jako když jeden soused chodí celý rok do lesa, dělá dřevo, dává si okolo baráku, aby mu pěkně proschlo, aby měl zimě čím topit. A druhý soused se válí, někde jezdí po výletech, jezdí na Tajvan, jezdí na Ukrajinu, a jezdí prostě po výletech, zve si tam různý politiky, no a nedělá to dřevo. No a pak, až přijde zima a zima se zeptá, jako co jsi dělal v létě, no tak ten, co to dřevo nemá, tak samozřejmě by chtěl to dřevo od toho, co pilně chodil do toho lesa a pracoval. Ne, v žádném případě. Jako v žádném případě. A myslet si, že nám Německo dá nějaký plyn, je naprosto fantasmagorie Petra Fialy, protože ty veškerý toky vedou do Německa, a teprve přes Německo to jde zase k nám. My tady máme možná jediný štěstí, že část infrastruktury vlastní maďarský stát. Je to Innogy, což jsme teda prodali taky, že jo? V podstatě infrastrukturu a další věci, plynovody, které tady byly na území České republiky a prodali jsme i rafinerie, ty jsme prodali zase Polákům, že jo? Takže benzina je teďka PKN Orlen a zase to vlastní pro změnu polský stát. Jo. A jediný, co tady snad ještě máme, tak je 70% ČEZu a to si myslím, že je v podstatě jedno z řešení tím, že si skutečně tu elektriku budeme prodávat tady místním spotřebitelům sami a nebudeme to prodávat přes burzu. Ale na to Petr Fiala ani ministr průmyslu a obchodu Síkela nechce slyšet a oni tvrdí, že musí být solidární a že to musí prodávat přes tu burzu, aby ty Němci si to mohli koupit. A my, aby jsme si to mohli zpátky koupit za těch 10 korun, když to vyrobíme za 25 talířů. To je takovej bizár, že opravdu ty lidi, já se jim nebudu skutečně divit, když lidi se vemou do ruky klacky a vyrazí v podstatě na úřad vlády v zimě, protože tohle to přeci jako nemůže nikdo myslet vážně z té vlády, že neudělá pro ty český lidi nic a doporučuji jim, že Evropská unie s náma musí být solidární, nebo Maďarsko, že s náma musí být solidární. No, jako proč? Jako někdo má být solidární s blbcem? No jistě. Který nic nedělá? Ono taky, podívej se na to, v rámci inflace Česká republika je druhá nejvyšší inflace v Evropě hned po Estonsku.
Estonsko to je dlouhodobě v podstatě v krachu, co si budeme povídat. A my jsme tedy, co se týče té inflace, tak jsme na druhém místě a ty ekonomové nevědí, kde to skončí. Radku, co dělá tato vláda proto, protože to je přece úkol vlády, aby se tohleto nebezpečí té inflace, to znamená znehodnocování peněz a neskutečné zdražování pro občany, tak co proti tomu dělá? Já jsem se totiž nikde nic nedočetl, možná, že se o tom bavíte ve sněmovně. No, tady to vláda pod vedením Petra Fialy proto skutečně nedělá absolutně nic. A ještě navíc teda tvrdí, kolik toho vyjednalo a že se bude stavět nějaký plynovod někde z Polska a že budeme mít kapacitu někde u nějakých LNG terminálů, kam se teda už žádnej plyn asi vozit nebude, protože Spojené státy mají se svým břidlicovým plynem velký problémy, mají taky energetický problémy a myslím si, že budou mít tím, že se v podstatě svět obrací a velká skupina BRICS se odvrací od plateb v dolarech, tak si myslím, že Spojené státy budou mít obrovský problém. A dokonce teda už i naše mainstreamové sdělovací prostředky, dneska jsem to slyšel na rádiu, když jsem měl s kandidátkama, tak se v podstatě tam říkali, že popularita amerického prezidenta Bidena prudce klesá. A když se podíváme na ty skandály jeho syna a podobně, včetně teda skandálů na Ukrajině, tak to je naprostá pecka. Tam v podstatě Spojené státy nemají ani dětskou výživu a tak dále a tak dále. Je to země v rozvratu. A v případě, že teda to poslední, co ještě živí, ten petrodolar krachne, protože ty země BRICS, který produkují asi 40% HDP celého světa, tak se odvrátí od dolaru, tak to je jeho konec. Já si myslím, že jsme to viděli už teďka, že se dolar srovnal s eurem a Evropská unie už mele taky z posledního a ten kurz vůči české koruně je velmi, velmi podobný a myslím si, že skutečně se máme na co těšit, ale ne v tom dobrým slova smyslu, ale spíš v tom horším slova smyslu. Jo. To znamená, že nebudou určitý produkty, nebudou energie. A ono právě to, co by mohli dělat naše vláda, tak je naprosto jednoduchý. Přestat elektřinu obchodovat na burze, elektřinu prodávat za rozumný peníze, které tady byly vždycky. A já nevidím důvod, proč bychom měli subvencovat naší energii Německo, který vlastně si zavřelo úplně idiotsky dvě jaderné elektrárny, které produkovaly čistou energii, v rámci Green Dealu se od toho odvrátili. A jako co teďka budou dělat? Jako my jim budeme vyrábět jako v našich elektrárnách, které tady byly postaveny před rokem 1989, tak jim budeme dodávat elektriku a sami budeme svítit petrolikama. Asi si to tak představuje, ano. To je nesmysl. Oni na druhou stranu, no to je paradox, tady ten zelený úděl. Oni opravdu trvají na tom, ty zelení, tam v tom Německu šílení, že zavřou ty jaderné elektrárny a přitom ale, protože mají tam opravdu hrozbu energetické krize, a to nejenom plynový a benzínový a naftový, tedy ropový, ale i elektriku, takže oni už jsem se dočetl, že oni hodlají znovu otevřít některé elektrárny, přičemž chtějí dovážet uhlí do těch elektráren až z Nového Zélandu, Austrálie a já nevím, odkud všude možně. Ale přitom si zavřou jadernou elektrárnu. Chápeš to? No, už jsme řečeno, ty rozhodnutí, které tam byly dělané, tak jsou naprosto úplně mimo mísu a ti, co pracují v energetice, tak to určitě potvrdí, že v případě, že zavřeš tepelnou elektrárnu a chceš ji nějakým způsobem zase zpátky roztopit, tak na to potřebuješ mazut. V případě, že ten mazut nebudou mít, protože se ho nevemou od Ruské federace, tak to prostě neroztopí, to je první věc. A druhá věc je, já nevím, v jakém stádiu je konzervace těch jaderných bloků, který tam samozřejmě utlumili a odvezli z nich jaderný palivo, ale ten náběh jaderný elektrárny není vůbec jednoduchý, může trvat třeba půl roku, rok, to by věděli zase ty odborníci na jádro.
A není to vůbec jednoduchý to zase znova spustit, jo, v případě, že to vypnuli. Takže tam musí proběhnout spousta revizí a tak dále a tak dále. A myslím si, že Německo to nebude mít jednoduchý, ale nevidím nejmenší důvod, proč Česká republika by měla sanovat chybnou politiku německých vlád. Jo. Ať už tam byla Miss Merkel, a nebo jestli tam je teďka Olaf Scholz, tak... Já se, ne, že bych se obával, jo, to, ono to je správný, ale ty vlády, které podporovaly zbraněma konflikt a přilejvaly olej do ohně, tak v podstatě, když se podíváme teďka zhruba týden, 14 dní zpátky, tak začalo to v podstatě s britským premiérem a tak nějak to pokračuje postupně, takže možná i na Slovensku, možná i u nás se dočkáme. A vzhledem k tomu, že ODS už s tím má bohatý zkušenosti s pádami vlád při předsednictví v Evropské unii, tak já si myslím, že by to mohlo dopadnout. No jo, ale kdo by je vystřídal? Protože jak na to tak koukám, tak Andrej Babišovi se do toho příliš nechce. No, vzhledem k tomu, co pětikoalice napáchala za posledních 7 měsíců, tak to se dá říct, že je opravdu takový oříšek, jakým způsobem to řešit. Ale, ale ta řešení tady jsou, protože vystoupení z burzy, já to teďka dokončím ještě tu myšlenku, která byla tím, co dělat. No samozřejmě uzavřít, aby tady nebyla energetická krize, samozřejmě uzavřít bilaterální smlouvu, přestat dodávat zbraně na Ukrajinu, obnovit diplomatický styky a vyjednat si v podstatě přímou dodávku jak plynu, tak ropy. Jo. To je první krok. Odstoupit od těch proklamací Evropské unie, protože tady je zaděláno ještě na další problém tím, že se možná v únoru vypne taky Slovnaft, a který produkuje asi 65% benzínu a nafty na vývoz jednak do České republiky a jednak do Rakouska. Jo. Takže to by byl další problém a ta vláda v podstatě má na vybranou. Buď to servilně bude plnit zadání Bruselu a vykašle se na český občany, pak půjde od válu jednoznačně, ta vláda prostě padne, protože tohle to neustojí. A nebo se na poslední chvíli probere a začne v podstatě plnit zadání, že občan je na prvním místě. Ale já si to úplně nemyslím, protože Petr Fiala lítá hlavou někde v profesorských oblacích a vykřikuje akorát nějaký naučený fráze, ale co se týká ekonomiky a co se týká toho, aby tady nebyla energetická krize, protože od těch energií se v podstatě všechno odvíjí, jak cena potravin a cena veškerých produktů, tak v podstatě naprosto, naprosto všechno. Veškerá průmyslová výroba je závislá na energetických vstupech. Takže v případě, že neudělají nic ani s ropou, ani s plynem, ani s elektrikou, tak v podstatě je to takový trojlístek. Jo. Když si to představíme na tom spotřebním koši, tak Česká republika potřebuje zhruba 90 terawatt hodin v plynu, zhruba 90 terawatt hodin v elektrice a zhruba 85 až 90 terawatt hodin v podstatě v uhlovodících, což je nafta a benzín. Je tam ještě teda ten energetický ekomix v té elektrice, ale to si myslím, že nějakých 5-7%, to nemá smysl ani nějak pojmenovávat, ale v podstatě cokoliv z tohohle trojlístku vypadne, tak je obrovský průšvih. A v případě, že tato vláda neřeší zdražování ani jednoho z toho trojlístku, tak se to samozřejmě kumuluje. A je to v podstatě tak obrovský zdražení všeho, že se nám o tom ani skutečně nezdá. To i vidíme na těch hypotékách a všechno to, co je ve stavebnictví, ať se jedná o železo a další věci, které je potřeba nějakým způsobem energeticky třeba cihly vypálit a tak dále, tak tam to jde skutečně do horentních částek to navýšení a i ty potraviny, protože zemědělci potřebují zase sklidit a tak dále. A je velký rozdíl, jestli nakupují naftu za 27 korun, nebo jestli ji nakupují za 50. Jo? To si tady musíme otevřeně říct. Takže myslím si, že nás čekají skutečně neveselé časy a v případě, že se vláda na poslední chvíli neprobere,
nepřestane tady prostě dělat nějaký sedánky, mejdany se zahraničníma návštěvama, ale začne se konečně starat o Českou republiku, tak v případě, že tohleto jako prokaučuje, tak je velice těžká cesta návratu zase k normálu. Jo. To nebude okamžitě, to bude trvat třeba půl roku, rok, taky to může trvat 2 roky, než se to vrátí zase k normálu. Jo. Protože oni skutečně nic nedělají. A ono to je ještě horší, než si myslíme. Já jsem se nedávno dočetl na amerických novinách, teda na internetu, že mají a samotní Američani, ale i Evropani, problém s jádrovým palivem. Za prvé, naši brali celý léta ty články palivové do jaderných elektráren z Ruska, pak to jednou zkusili a vzali od Westinghouse, no a museli, oni se jim začali rozpadat, tak to honem rychle museli poprosit Rusy, aby nám sem přivezli, ty obratem teda přivezli, ale on taky nemusíme mít nejenom to jaderné palivo, ale my, oni totiž Rusové a Iránci dodávají 65% světové produkce obohaceného uranu, který se používá 235, který se používá právě jako jaderné palivo. A je jedno, jestli do elektrárena nebo třeba do těch jaderných lodí a ponorek a tak dále. No a jestliže Irán dneska, zrovna dneska jsem četl, že Putin jednal s iránským prezidentem a teď jedná s Erdoganem, jestliže 65% světové kapacity výroby obohaceného uranu se nedostane do toho anglosaského světa, tak oni potom skončí i ty jaderné elektrárny. A pak tady opravdu nastane to, co tady si dělají lidi srandu na Facebooku, že nakupují petrolej a svíčky. Bohužel se to nedá vyloučit a my si tady ještě musíme říct jednu věc a to já tady říkám z toho důvodu, že bych nějakým způsobem adoroval Rusko nebo Spojený státy, jo, ale musíme si říct to, že ta zkušenost, co se týká úpravy jaderného paliva, výroba jaderných tyčí a tak dále, který se používají v jaderných elektrárnách, tak ať si to chceme přiznat nebo ne, tak největší zkušenosti a nejméně problémů s těma výrobkama je skutečně z těch z Ruské federace. Prostě to tak je a my tady máme poměrně spolehlivý bloky VVR, ať jsou teda v Dukovanech nebo v Temelíně, tak se dá říct, že s tím, a to řekne každý člověk, který pracuje v té jaderné elektrárně, a tady mám spoustu kamarádů, který tam pracují, a když mi říkali ty šílenosti, které se děly s těma tyčema od Westinghouse, tak já bych skutečně s žádnou jadernou bezpečností nedělal bych tady žádný prostě hokus pokusy, ale jako na prvním místě je skutečně jaderná bezpečnost elektrárny. A jestli tohle to by chtěl někdo jakoby porušovat jenom na základě nějaký ideologie, tak jsme se skutečně vrátili před rok 89 a možná ještě dál, jo. A já si pořád myslím, že stát musí zajistit bezpečnost, musí zajistit energie a musí zajistit, aby ten stát fungoval. A nikoliv, aby dělal pravý opak, jo, aby přijímal sankce, které ve výsledku se obrátí proti nám samotným. Jo. To je prostě sebevražedná politika. A na Slovensku to dopadlo teda tak, že i slovenská vláda nebo členové slovenské vlády hlasovali proto, aby nemohli ze Slovnaftu vyvážet tu produkci. A Slovnaft není schopen jet na 35% produkce, protože 35% produkce spotřebuje benzínu a nafty Slovenská republika. Víc prostě neprojezdějí ty Slováci. A ten zbytek jde hold na vývoz. A protože Slovnaft, slovenskou rafinerie Slovnaft vlastní maďarská vláda, bo maďarský stát, abych byl přesnej, ne, maďarská vláda nic nevlastní, a maďarský stát, tak se dá říct, že maďarská vláda může mít i díky hlasování Slováků velký problém, protože předělat rafinerii z těžký ropy, která se sem dodává klasicky trubkama, bez nějakých větších energetických problémů, jsou tam akorát ty přečerpávací stanice, ale v porovnání s tím, že by se to mělo dopravovat tankerama někde na desítky tisíc kilometrů,
tak je to v podstatě jako téměř nulová ekologická zátěž, kdežto když sem budeme vozit ropu Brent, tak celá ta rafinerie se musí kompletně předělat. Bude to stát obrovský peníze. A já si myslím, že Maďarsko do toho nepůjde v této situaci. Jo. Takže v podstatě rafinerii zavře a Česká republika tady nebude mít obrovský podíl paliva, který jsem Slovnaft vyvážel. A nevěřím tomu, že ty rafinerie, které nám zbývají, a které teda zase vlastní pro změnu Poláci, takže nám tady nějaký ty ropné výrobky, co se týká benzínu a nafty, nechají. Protože Poláci si budou zase chránit svůj trh. Maďaři si budou chránit svůj trh. Takže tady skutečně zaděláno na obrovský problém a jak si předsedkyně Evropské komise von der Leyenová, ta se jenom předhání s Petrem Fialou, vrkají na sebe jak holoubci, kolik těch sankcí ještě přijmou, ale prostě za cenu likvidace vlastních lidí v národních státech. A jim je to úplně jedno, na lidi z vysoka kašlou. Já jsem se dokonce přečetl, a teď nevím, jestli to nebyl fake, že co se týče pomoci, finanční pomoci, to znamená nejenom zbraněma, ale i dalším humanitární pomoci a to, takže je Česká republika druhá po Spojených státech, která Ukrajině dává nejvíc celého světa. Tedy z toho světa, který jim pomáhá, že jo? To znamená toho anglosaského. Takže my z 10,5 miliony lidí, z čehož 500 000 lidí jsou ještě Ukrajinci, tak my se snažíme panem premiérem Fialou rovnat státu, který má 370 milionů lidí. Teď je to směšné, to je neuvěřitelné, ale zeptám se tě na druhou věc ještě. Jako teďka z toho ekonomiky odskočíme. Radku, jak ty se díváš vůbec na to, že jak se rychle rozjela akce Dozimetr, tak teďka pomaloučku, potichoučku se to začíná zahrabávat pod koberec, už se o tom nějak moc nepíše, už se vůbec nepíše, jestli ty policajti objevili další ty nitky a já nevím, co ještě, protože už to sahá až do TOP 09, panem Pospíšilem, Fremrem, sahá to až do ODSky, ale každopádně má to všechno na hrbu pan Rakušan. Já jsem se dočetl, že ten Redl, je to zajímavý, on byl vyučený kuchař, má papíry na hlavu a od roku 2009 ovládal stán. Od samotného vzniku. Já se zeptám jinak, Radku. Ty jako zkušený chlap politik. Je možné, aby předseda partaje vůbec nevěděl nic o financování své straně a o Redlovi? Jak to tvrdí pan Rakušan? Já si myslím, že to dost dobře není možný, to je první záležitost. A když se podíváme zpátky do 90. let, tak v podstatě, kdo měl papír na hlavu, kdo měl invalidní důchod? No samozřejmě byli to vexláci. Byli to vexláci, obvykle to byly, a teďka nechci ty profese nějakým způsobem urážet, jo, ale když se podíváme do toho minulého režimu, tak to byli zelináři, řezníci a v podstatě tady ty lidi, kteří pracovali v gastru. A měli tam teda jaksi, nebo měli jaksi měli vypracovanou nějakou takovouhle pozici, takže v podstatě tady na toto navazuje, to je ještě možná nějaký zbytek u pana Redla toho minulého režimu. A v podstatě tady ty lidi byli vždycky bystrý na to, aby v podstatě chytili nějakou příležitost za pačasy. A samozřejmě, když se podíváme na Kmotra Mrázka, na ten film, jak to bylo natočený, tak tam ty vzorce chování byly naprosto perfektně popsaný. Bylo to perfektně zahraný i naším Ondřejem Metchým, jako velmi, velmi dobrým hercem před ním. Takže já si myslím, že takhle to v těch devadesátkách bylo a tady ty devadesátky v podstatě přerostly tady do toho skandálu, ty starostové a nezávislí, ono to tak nějak koketovalo na těch úřadech vlastně s podporou TOP 09. Já si pamatuju ještě ty leta, kdy spolupracovali, než se jakoby oddělili, protože už ty procenta jakoby šly nepatrně nahoru na těch 5%, tak už pak kandidovali každý samostatně.
A já si pamatuju, že bylo spousta starostů s podporou TOP 09 vlastně zvoleno nebo i místo starostů, jo, na té komunální úrovni. Takže ta doba, kdy se vlastně oni začali přisávat na ty místní rozpočty na těch municipalitách, tak ta už je poměrně dost dlouhá. A s tím organizovaným zločinem to teďka se to jenom v podstatě vyvalilo na povrch a je to rozpracovaný od policie už poměrně dlouho. To mě poměrně i překvapilo, že vlastně se to vůbec dostalo ven tímhletím způsobem. To mě velmi překvapilo. A hlavně to načasování mě překvapilo, jo. Ale na druhou stranu, jako kdy ty policisti by měli teda, pokud už mají dostatek důkazů, tak kdyby je ještě měli nechat páchat nějakou další trestnou činnost. Jo. Takže na mě to působí skutečně jako obrovská, obrovská chobotnice a Katány v Itálii by se skutečně za tady to nemusel stydět, protože tohle to je opravdu potřeba naprosto rozprášit ty lidi, kteří tam tímto způsobem hospodařili s penězi a kradli, tak je potřeba je skutečně pozavírat. A je teda skutečně na těch policistech, aby ty důkazní břemena byly skutečně tak jednoznačný, aby to nedopadlo třeba jak s panem Rittigem, který se přisál taky na dopravní podnik hlavního města Prahy a nechal si tam posílat nějakých 20 halířů z každý prodaný jízdenky, že jo? Tak ono to nebylo nic proti ničemu, nakonec se to v podstatě vyznělo to dostracena, tak já jenom doufám, že tentokrát to dostracena nevyzní a že teda tentokrát jako ty tresty padnou, protože já mám takový pocit, že za celou dobu, co tady probíhaly takovýhle ty trestní stíhání těch vrcholných politiků, ať to bylo v ČSSD, já si myslím, že to byla Snopková a ještě možná mi napovíš, Vladimíre. Svoboda, to byla Liberta, tuším. Ano, ano, Liberta. Projekt spackanej, pak dlouho nic, že jo, pak teda Nečas, tam to teda nějak taky Vito, pak teda Rittig a všechny tadyhle ty, vždycky to v podstatě ještě pan Rád, že jo, to byl takový učebnicový příklad toho. No, zapomněl si na Dalíka. Ano, Marek Dalík to byl takový slušný člověk, jak to říkal Topolánek. Bývalý premiér Topolánek. Ano. Ten byl taky křišťálově čistý. Takže těch skandálů byla spousta, ale sám vidíš, jak to vždycky dopadne, tak já jenom doufám, že tentokrát to takhle nedopadne a že opravdu se to došetří. A my už jsme upozorňovali na to financování STANu, který bylo před loňskými volbami parlamentními v podstatě ty sídla v daňových rájích a tam se platilo tady tý partaji starostům a nezávislým jak o život v podstatě a nikdo nic netušil, jako jo, všechno v pohodě, všechno v klidu. No tak teďka vidíme aspoň, kde se ty peníze brali, že jo, protože jako ty peníze se neobjeví někde z ničeho nic, že někdo třeba natiskne nebo tak, jo, to prostě ty peníze někde museli ukrást, aby je někomu věnovali zase na volební kampaň, jo. Radku, jak do toho zapadá ten, takhle, co si budeme povídat, Rakušan, to je podezřelý, podle mě by měl už dávno odstoupit, kdyby byl slušný člověk, ale to ono není, právě proto to je takové, jaký je. Ale jak do toho zapadá ta jeho návštěva ještě před svým vlastním jmenováním do ministerstva, jako do čela ministerstva vnitra a už se sešel s tím bývalým švejdarem, s tím bývalým policejním ředitelem a ten hned na to oznámil, že 31. března odejde. Jo, tak jak to do tohohle zapadá, když já jsem se domníval, že právě ten Rakušan ho vylil proto, aby se něco neprovalilo, on odešel, přišel tam jiný a ono to prasklo. Mě to jako nehraje, mi to tam, nevíš náhodou nějaké podrobnosti, proč a jak? Já, co se týká policejních prezidentů v České republice, tak já jsem zažil dva. Zažil jsem pana Tuhýho a zažil jsem samozřejmě i pana Švejdara, oba byli generálové. Musím říct, že co se týká pana Tuhého, s tím jsem vycházel velmi dobře z mého pohledu. To byl velmi, velmi jakoby schopný policejní ředitel. Potom tady už odešel do diplomatických služeb na Slovensko. Myslím si, že to tam plní velmi dobře tu úlohu.
A samozřejmě i s tou místní znalostí, kterou má i zřízení policie České republiky, tak to je samozřejmě takový bonus, že dělá velvyslance na Slovensku. A co se týká pana Švejdara, tak já ho považuji skutečně za velmi slušného člověka a profesionála, který jaksi vystoupal od spodu až tedy na toho policejního prezidenta. A já si osobně myslím, že já nevím samozřejmě od něj nic, já jsem mu popřál skutečně jako vše nejlepší do dalšího života, který si teda vybral v civilu. Ale takovýto odborníci by skutečně neměli odcházet z řad policie, protože myslím si, že stát do nich investoval obrovské prostředky a on ví, proč odešel, my o tom můžeme jenom spekulovat, ale jako myslím si, že osobně si myslím, že nechtěl sloužit této pětikoalici. To je vysoce, vysoce pravděpodobné, že to si myslím. Taky si to myslím, ano, taky si to myslím. Poznal pana Rakušana osobním jednání a zjistil, že to nebude žádnými, tak radši odešel. Konec konců bude mít slušné výsluhy. No, nevěřil bys, jakou práci si vybral? Nevím. Já to nebudu říkat, já to vím a je to velmi užitečná práce, kde se může realizovat a odpočne si od všech jaksi negativních jevů a může čerpat energie ze síly lesa. Tak to se mu nedivím, protože v lese je krásně. Tak, ale teďka, Radku, vrátíme se k panu Rakušanovi. Jak je možné, že ten samý pán neustále opakoval, no ona tam byla jako kolovrátek, ta Pekario, ale to teďka necháme stranou, ale on jak kolovrátek opakoval, že by měl odstoupit Babiš kvůli Čapímu hnízdu a ono se jim to pořád a pořád protahovalo a nikdo s nikomu se do toho nechtělo, protože to pravděpodobně bylo asi podle tehdejší zákonu. A tak to furt, aby odstoupil. A teď on tady šéfuje straně prolezlé mafiány a řízené mafiány. A on nerezignuje. Radku, je tohleto vůbec ještě člověk normálního myšlení? Je pravda, že ty špičky ve stanu, ať se to týkalo pana Gazdíka a spol nějakou přenesenou v podstatě, co se týká těch šifrovaných telefonů a dalších věcí. Já o tom samozřejmě vím jenom to, co zaznělo ve sdělovacích prostředcích, takže pořád si říkám, že neměli bychom a priori všechny jakoby dopředu, aby platila presumpce viny. Jo. To je jedna věc, ale na druhou stranu ty skandály, které se vyvalily, tak jsou natolik zásadní a natolik závažné a policie to má natolik jaksi podložené těmi jednotlivými procesními úkony, že mě to skutečně už je mě to až divný, že v podstatě se to nechalo dojít v té straně až takhle daleko, protože na to upozorňovali skutečně i jejich politici, upozorňovali na to opakovaně, třeba z Prahy paní mě možná napovíš, jo. Marvanová. Paní Marvanová, ano. Tak, a bývalý minister Besser. No, takže když si to jakoby dáme do nějaký časový osy, tak skutečně to není žádná novinka. A jenom to, že to teda rozpracovala elitní jednotka NCOZ a rozpracovala to podle mého soudu asi velmi dobře, protože v případě, že už došlo až na to zatýkání a tak dále, tak podle mě už museli mít tolik důkazů, že už by to nemělo zase vyznít dostracena. Jo. Já teda doufám, že to tak nedopadne, jak to dopadlo. Řekl bych, že když ještě než se reorganizovala policie před těmi několika lety, že jo, já si myslím, že před 5 nebo před 6, když tam byl pan Šlachta, tak tam ta reorganizace měla pravděpodobně důvod odstranit pana Šlachtu. Tady ta další reorganizace, která je teďka NCOZ, který vznikl z toho,
předchozího uskupení, který tady bylo, tak dá se říct, že vlastně ty reorganizace vždycky byly dělené za nějakým účelem. Teďka ta poslední reorganizace, jak jsme se o tom bavili na začátku, je pravděpodobně za tím účelem, aby se tady nepohodlný politický názory umlčovaly. Jo. Ta předchozí, ta byla, aby jak si se odstranil tehdy pan Šlachta, a ten teda asi pravděpodobně zase plnil možná taky něčí zadání, ale to bychom zase mohli spekulovat, čí zadání, protože ten zásah na úřadu vlády tehdy, že se tam pozvali všechny televize a že premiér se zatýkal v přímém přenosu, já si myslím, že to byl nějaký vzkaz po jeho návratu tehdy z Moskvy, kdy v televizi prohlásil neprozřetelně, že Rosatom má velkou šanci dostavět tehdy Temelín. Jo. Takže no, ano, to byl pravý důvod pád jeho vlády, ano, Nečasovi. Že to byla v podstatě taková pozvánka na pád jeho vlády a někdo ho teda takovýmhle způsobem udělal. Pan Nečas do dneška není odsouzený, myslím si, že ani paní Nagyová, nyní Nečasová, taky není odsouzená za ty kabelky, takže v podstatě byla to jedna velká blamáž. Ale jak si vidíme, jak to chodí. A vidíme to teďka zase znovu a znovu, protože ti politici, kteří jaksi byli jak utržený z řetězu v tom, jak přelívat olej do ohně, tak postupně se ty jejich vlády taky rozpadají. Takže uvidíme, kdo to tady celý řídí. Radku, poslední téma, docela závažný. Teď v současné době v panujících tropických vedrech, tak já čtu pořád na mainstreamu, už přesně tak, jako to bylo v roce 20 a jak to bylo v roce 21, když potřeboval mainstream a vůbec média tady zasít mezi lidi strach z toho covidu, tak já COVID-19 nespochybňuju, protože ten původní, co jsem měl já, byl špatný. Teďka podle vědců by se to mělo stále zmenšovat a zmenšovat, ale teď neustále čtu, já jsem dneska před pár dny jsem čet, že bylo nějakých 900 případů covidu, dneska už to bylo 3200 případů nově detekovaných covidu, říkají tomu, že tady je nějaký poddruh Kentaur, jo, to už jim nestačí alfabeta, tak museli přijít na mytologii. Nemáš obavy z toho, že právě na podzim a začátku zimy, kdy vždycky přijde, a to je od napaměti, přijdou respirační onemocnění, chřipky, tak že oni se budou bát těch lidských bouří, které zákonitě nastanou, protože lidi zaprvé nebudou na to mít a ani možná nebudou mít čím topit a vařit. Není tohle to už předem připravovaný lockdown, zákaz cestování a tak dále, aby udrželi lidi doma, kdyby chtěli proti téhle vládě protestovat kvůli tomu, kam nás to až dovedla? Tak je to možná pravděpodobná nebo pravděpodobný scénář, ale já když se podívám tak nějak jakoby zpátky, jakým způsobem ten covid fungoval, tak teď se samozřejmě objevily nějaký statistický údaje jednak z Velké Británie i z dalších zemí, tak nejvíc lidí, kteří jaksi umírají nebo mají nejtěžší průběhy, který jsou třeba v těch nemocnicích, tak jsou lidi třikrát nebo čtyřikrát očkovaní. A pan Válek tady spouští čtvrtou vlnu očkování pro lidi, kteří jsou v takzvaných ohrožených skupinách. Já mám pocit, že v případě, že by pan minister vycházel z nějakých statistických údajů, které jsou známy ze světa, tak by tady to v životě nedoporučoval. Zrovna tak, jako by nedoporučoval očkování malých dětí. Protože to si myslím, že je naprostý zločin očkovat děti tady touhletou vakcínou. Protože vzhledem k tomu, že děti mají obrovskou imunitu díky tomu, že jejich brzlík produkuje obrovské množství protilátek proti všem infekcím, tak dětí se to v podstatě covid nějak významně netýká. A co se týká starších lidí, já nevím, 40+, tak tam se ten covid dá celkem bezproblémově přečkat v podstatě s nějakou doporučenou medikací. Nemyslím tím teda paralén a čaj, ale izoprinozin.
A já jenom nechápu, proč v podstatě na tom tvrdošíně trvají, na tom očkování a pořád kupují každý měsíc za téměř miliardu očkovací látky, která v podstatě projde. Která projde, bude mimo použitelnost i tedy podle doporučení výrobce. Z mého pohledu by se tyto vakcíny neměly používat, protože ty statistické údaje, které jsou už v současné době ze světa, hovoří celkem jasně. A já se jenom obávám, že tady bude obrovská pandemie, já si myslím, že už to začalo. Pandemie úmrtí těch lidí, kteří jsou fyzicky exponovaní. A už se to projevuje i u těch sportovců, že náhle úmrtí poměrně mladých lidí, který jsou jaksi tělesně exponovaní. Jo. Takže já v tom nevidím cestu a cesta je skutečně zastavit to šíření a pokud ten virus má nějaký laboratorní původ, což už se tady několikrát ventilovalo, tak je potřeba zjistit, odkud to lítá. No, tam říká Soňa Peková, z které jeskyně vlítnil. No tak teďka to, co se dneska nesmí říkat, je, že 24. února, když tam vtrhnul Putin do té Ukrajiny, tak první útoky směřovaly na vytipovaná místa, kde byly ty biolaboratoře. Dokonce to prohlásila i pod přísahou před americkým kongresem státní tajemnice nebo sekretářka státního tajemníka nebo já nevím, jaký má, zkrátka Viktorie Nulandová. A ona tam přiznala, že opravdu Spojené státy, které nesmí dělat pokusy s takovými biologickými zbraněmi na svých územích, takže tam financovala asi 40 laboratoří. A tím, že to právě na tyto laboratoře vedly ty první útoky a měly by být v podstatě zničené, tak kde se tedy ten virus bere? Z který jeskyně zase vylítnul ten kentaur? No, je to skutečně otázka a já si myslím, že na to dostaneme odpovědi a nebude to možná ani tak dlouho trvat, ale samozřejmě působí to i jako nástroj pro to, aby se lidi dali zavřít zase zpátky doma, aby se jim zase nasadili respirátory a podobně. Jo. Já jsem si došel na protilátky po prodělaném covidu a musím říct, že teda i když to byl nějaký, já nevím, jestli to byl ještě ten před omikronem, nebo já ani nevím, co to bylo, jestli delta, nebo něco takového, tak ty protilátky mám 11 tisíc, no tak pro boha, proč bych se měl očkovat, když mám přirozenou imunitu, tak jako proč bych si měl do sebe píchat nějaký nevyzkoušený věci. Já jsem měl po tom prodělaným deltě právě 3,5 tisíce. No, tak to je taky hodně, jo. No. A to po očkování je nějakých 300 nebo kolik. No právě, no takže, a mám na to i papír nějaký, ale to je přesně to, že se toho obávám právě, aby se udrželi ty lidi doma, ale zeptám se tě jako chlap chlapa, ty si, Radku, myslíš, že když lidi budou doma mrznout, když bude stát chleba 110 korun nebo stovku, rohlík 6 korun a maso bude stát, já nevím, 5-6 stovek, jak už jsem viděl ty cenovky někde, tak ty si myslíš, že nějaké takovéhle opatření, které vyhlásí tadyhle ten profesůrek, že ty lidi budou brát jako vážně? No, já si myslím, že to je jeden úhel pohledu, že v podstatě lidi toho mají už dost v současné době. Ještě je pořád pár lidí, kteří volili pěti koalici a nechtějí si přiznat, že to posrali. Ale, pardon, za ten jaksi barvitý výraz. Ale myslím si, že spousta lidí se probouzí. Teďka je otázka pouze ta, jak dlouho na sobě ty lidi nechají štípat dříví, protože pan Fiala a další ministři Fialovy vlády doporučili, že lidi si mají najít ještě brigády a mají pracovat ještě na další pracovní poměr, to znamená, mají pracovat 16 hodin denně, aby teda mohli splácet hypotéky, aby měli kde bydlet, aby nebyli s rodinou a s malými dětmi pod mostem, jo. Protože v podstatě ty energie jsou o 100 a více procent dražší, s tím, že na podzim přijde další vlna jaksi zdražování těch lidí, kteří neměli zafixováno nebo kterým skončila fixace.
A já si myslím, že to je prostě neufinancovatelný, protože minimálně tu elektrickou energii bychom mohli vyřešit okamžitě. Místo toho, tato idiotská vláda půjčí ČEZu 74 miliard. Ale proč? Z rozpočtu, aby si mohli nakupovat tu elektriku, kterou vyrobí za 25 halířů, aby si ji mohli kupovat zpátky za 10 korun. Jako tohle nevymyslíš prostě. To nevymyslíš. Jako kdyby ti manželka půjčila, jako, aby si skoupil svoje brambory, který vypěstuješ doma na zahrádce, třeba za 30 halířů, tak aby ti manželka půjčila ještě 200, aby si koupil na burze. Jo. No to je prostě ty samý brambory. Jako, no ano. Ale přitom ČES měl za loňský rok šílený výdělky, takže si ten jeho generální ředitel dal asi 34 milionů odměny za dobrý hospodaření a celkem ten nejvyšší management si rozdělil 134 milionů. Tak na co potřebují 75? Miliard. Miliard. To je strašný. No. Když mají tady takovýhle zisky. Aby si mohli tu svoji elektriku z té burzy kupovat hodně dopředu. To nevymyslíš. To prostě tohleto, kdo vymyslel, tak ten by opravdu zasluhoval být zavřený na hodně dlouho. Opravdu jo. Protože to je tunel století. Tunel století, tunel českého rozpočtu. Já jenom se hrozím, co ještě Fialova vláda vymyslí. Aby ukradla další peníze z českého rozpočtu. Aby zadlužila tady tu zemi na 100 let dopředu. No. Dneska jsem četl pana Stanjuru, že se bude muset přehodnotit díky válce na Ukrajině český rozpočet a že pravděpodobně bude sekera vyšší než 300 miliard. No to bude rozhodně a Petr Fiala ještě teda vyjednal další věc, že teda dalších 250 miliard půjčíme Ukrajině na obnovu. Jako my, kteří ty peníze máme v mínusu, tak si ještě půjčíme další peníze, aby jsme to dali Ukrajině. Tak tohle to opravdu může vymyslet jenom někdo, kdo nemá vůbec žádnou zkušenost s tím, jak funguje třeba domácí rozpočet. Ano, znamená, ano. Přijde vejplata a z té vejplaty si to dáš do těch krabiček na elektriku, plyn, vodu, školní pro děti, já nevím, družinu, nějaký kroužky a tak dále. A musíš jim taky koupit jídlo, že jo? Tak si to musíš dát na jídlo, jo? Musíš zaplatit popelnice, no a na konci ti musí něco málo zbejt. No a když ti to nezbyde, tak prostě jako, kde zebereš ty ostatní peníze, se tě nikdo neptá, že jo? No. Tak je to teda hrozný. Takže nechceš jako trvale jet do mínusu, prostě nemůžeš, nelze to. Takže vážení přátelé, Radku, blíží se nám 20. hodina, ty máš konečně objednaný to jídlo, aby si se najet, ty jsi neměl přes den čas. A my se, vážení přátelé, opět vrátíme ve 8:45 s Radkem na povídání. Budu se ptát ještě na jednu otázku, a to se bude týkat komunálních voleb. A potom už budeme prostor pro vás. Můžete psát SMSky a potom i volat na telefon 731 720 756. Radku, do 8:45 si dáme přestávku, ano? Dobrý, děkuju a zatím naslyšenou. A dobrou chuť. Děkuju. Je po přestávce a já volám Radka Kotena. Slyšíme se, Radku? Ano, slyšíme se. Musel ještě jednou dobrý večer a vítej. Já jsem tady musel nechat dohrát tu písničku od sourozenců Urlichových, protože oni hrajou totiž podle slov Jiřího Cízlera nebo Štíka takzvanou prahudbu. Nádhernou hudbu, já ji mám strašně rád a neměl jsem to srdce je utnout, tak jsem to nechal hrát trochu díl. Takže se omlouvám tobě i posluchačům. Jinak poslední moje otázka, než dáme prostor našim posluchačům. Radku, ty jsi se podílel také na přípravě kandidátek na komunální volby, je to tak? No je to tak a samozřejmě všichni, kdo to měli na starosti v krajích, tak mi potvrdí, že to je obrovské penzum práce, které bylo nutné odvést a i díky tomu tyto volby jsou skutečně nejnáročnější, protože v každém kraji je potřeba připravit desítky kandidátek, ovšem se stovkami
kandidátů, takže v tom právě spočívá ta náročnost, kdy veškeré iniciály a různé papíry, jako souhlas se zveřejněním údajů a tak dále, GDPR a všechny tady ty věci, se musí velmi pečlivě vyplnit tak, aby to potom úřady nevracely, protože tam může být špatně uveden věk v době kandidatury, nebo tam může být chybně uvedena adresa nebo nekompletní. Takže skutečně to jsou velmi náročné volby na to, aby se to všechno naprosto bezchybně sepsalo a i tak se může stát, že tam někde něco ještě může chybět. No a na to právě je ze zákona 5 dní na opravy, že jo? Je na to 5 dní na opravy a samozřejmě dá se tam ještě doopravit ty formální nedostatky, kdy tam může být nějaký překlep nebo tam chybí nějaké znaménko a tak dále. Takže doufejme, že nás toho mnoho nečeká. My už jsme byli opravovat, měli jsme tam nedoplněné číslo popisné, takže to mě celkem pobavilo, protože to bylo shodou okolností u mého syna. Jasně. No, uvidíme, jak ty volby dopadnou. O tom se ještě ale budeme bavit, až bude čas na to, ještě je přece jenom do voleb dost daleko. Máme tady první telefonát našeho posluchače, tak já ho vemu s dotazem. Dobré odpoledne, nebo dobrý večer, podvečer. Dobrý večer, pane Kapal. My tu zdravíme samozřejmě pana Kotena, který je v tom bezpečnostním výboru a tady tedy posluchač z Moravy. Dále se nebudu představovat, abyste mě náhodou netípl. Já vás poznám, tak, pane Zdenku, po hlase hned a pamatuju si už vaše číslo. Tak to už se můžu představovat, takže Zdeněk Brno, jasný. Tak, pane Koten, bezpečnostní akce. Co si myslíte o té situaci vůbec s tou jakože válkou, která nebyla vyhlášena z jedné ani z druhé strany na Ukrajině? A ta otázka je ta, abyste zhodnotili tu situaci. Nám to připadá, že pan Putin, nebo tedy Rusko, si pohrává, vyloženě pohrává se západními strukturami vojenskými. Napřed tam vyslalo nějaké staré tanky a starou dělostřelbu a to zkouší to. A teď prostě ten západ tam vysílá modernější zbraně a pan Putin chce s tím tedy jako soupeřit a hledá prostě možnosti, jak zničit ty západní zbraně, ty úplně supermoderní, jakože z Ameriky. Čili se ta válka se prodlužuje a prodlužuje se z toho důvodu, aby se vybouchaly staré zbraně. A teď se zkouší vlastně z jedné i z druhé strany, co to udělá, co to udělá. A samozřejmě nafta a plyn, to je úplně něco jiného. Takže jsem položil tady tuhle otázku a rádi tedy si poslechneme, pane Kotena. A pane Koten, víte, kdo je úplně numr eins z SPD? Ten se s tím prostě nemazlí. Pan Foldina. Ten má jasné názory, pan Okamura jasný taky, ale pan Foldina, dokonce jsem sestříhal jeho poslední vystoupení ve sněmovně a zveřejnil jsem to. No to je paráda prostě, ten se s tím nemazlí, s těma chlapama tam z těch druhých stran. Takže takhle bych si představoval i další prostě výstupy ve sněmovně. A posloucháme. Dobře, poslouchejte v odpovědi rádiu, ano. Naschle. Děkuju za dotaz. Samozřejmě ten konflikt, který tam vznikal dlouho, dlouho, dlouho předtím, než došlo k eskalaci tohoto typu, tak samozřejmě to má v podstatě, to má kořeny ještě před rokem 2014, protože já to vnímám jako jakousi kvazi válku západu vůči Ruské federaci, protože vzhledem k tomu, že k ruským hranicím se přesouvala technika minimálně posledních 10 let, tak ten konflikt asi byl logickým vyústěním toho, že se nedodržovaly absolutně vůbec minské dohody a všichni víme, nebo ti lidé, kteří se o to zajímali, tak co se týká minských dohod, tak tam bylo
v podstatě zakotveno, že se složí zbraně a nebude se bojovat. Nicméně ty bojůvky typu Azov a podobně na Donbase a v dalších oblastech toho východu, tak tam prováděli operace toho typu, že v podstatě tam zapálili, dělali tam teroristické útoky, zapálili tam kulturní dům a uhořili tam samozřejmě nevinní civilisté, takže a bojovalo se tam v podstatě velmi, velmi špatným způsobem proti civilistům a to samozřejmě to nedodržování minských protokolů vysoce pravděpodobně vedlo k tomu, co se stalo. Co se týká zbraňových systémů a toho, jakým způsobem se tam používají, tak Česká republika tam dodávala zbraně dokonce i z takzvaných nedotknutelných zásob, což vnímám jako velmi zvláštní. Také systém S-300 ze Slovenska, který ujel jenom kousíček po té železniční trati a byl zničen, tak já mám takový pocit, že tam skutečně dochází pouze k tomu, že ty zbraně, které tam jsou dodané od různých dodavatelů, ať je to z České republiky, ze Spojených států, co tam dodávali i ostatní státy, tak buď to jsou zničeny, ještě než dojedou k cíli, a nebo ten režim zkorumpovaný na Ukrajině, protože tam je obrovská korupce, tak s nimi obchoduje na takzvaném darknetu. To znamená, to je takzvaný černý internet, kde je možné prodat v podstatě všechno. A co se týká těch posledních zbraní dodaných Amerikou, tak ty už se nyní nabízejí také na tomto internetu a jsou prodávány na západě různým teroristům. Ono to má i nějaké další souvislosti, protože pokud se ty zbraně ocitnou v západní Evropě, popřípadě je získají teroristé na Blízkém východě, čehož si myslím, že se už nyní obává celkem oprávněně Izrael, tak tam to může zadělat poměrně na velký problém a co se týká těch ručních palných zbraní a těch běžných věcí, co se týká munice a tak dále, co tam byla vyvezena, tak já se jenom obávám, že organizovaný zločin, ať v České republice, na Slovensku, a nebo i v dalších západních státech, na západ od nás, tak tam ty trestné činy, které budou páchány těmito zbraněmi, budou velmi, velmi strmě přibývat. A co se týká těch bojů, které tam jsou, tak já samozřejmě nejsem odborník na armádu, ale myslím si, že pokud Ruská federace by chtěla nějakým způsobem zlikvidovat Ukrajinu, tak by tam nepodnikala takové věci, že tedy se snaží nějakým způsobem dostat civilisty mimo jaksi ta místa bojů. A je to ten pohled není skutečně černobílý ani na jednu, ani na druhou stranu, ale dá se říct, že myslím si, že nastal čas skutečně na mírová jednání, protože my jsme vždycky byli pro to, aby se hlavně jednalo a ne bojovalo, tak zatím diplomaticky Fialova vláda proto udělala nulu. Jenom přemýšlí, kde zebrat další zbraně, které by tam mohly teda pro další eskalaci konfliktu dodat. Tak a teď byl telefonát, takže teďka je čas na SMS-ku. Dobrý večer vám oběma. Chtěla bych se zeptat pana Kotena, co říká na to, že Fiala potvrdil v Evropské unii, že Česká republika nikdy nebude platit ani plyn, ani ropu rublem. Ptá se Silvie z Ústí. No, já bych tady vysvětlil v podstatě tu věc, která se tady stala hned na začátku těch sankcí. Samozřejmě ty bankovní domy, které obchodovaly jaksi s Ruskou federací
A na tyto účty, nebo kam chodily tedy platby od všech odběratelů, v jakékoliv měně, možná v dolarech, možná v nějaké jiné západní měně, možná v eurech, tak v podstatě všechny tyto účty byly odstaveny. To znamená, že Gazprom v podstatě vytvořil Gazprom banku, kam by se tedy platilo v rublech, aby ty západní banky tedy nemohly ty peníze jaksi krást a zadržovat je, a aby za ty ropné produkty, popřípadě za plyn, Ruská federace dostala zaplaceno. To je v podstatě jedna věc, která se stala, a samozřejmě Rusko chtělo, aby tedy... A samozřejmě každou tu měnu byla schopná Gazprom banka změnit na rubly a byla schopná to zobchodovat. Což ty západní banky v podstatě nedělali, protože oni v podstatě jenom zablokovali ty účty. I když tam třeba chodili peníze na ty účty, tak v podstatě Ruská federace se k těm účtům obstaveným nedostala. No a to je vlastně odpověď na to, proč tedy se začalo obchodovat v rublech a přes Gazprom banku. No a Petr Fiala v případě, že se tedy chce být němečtější než Německo, které tedy platí v rublech, a Rakousko demokratické naprosto, které také platí v rublech, a Maďarsko, které platí také v rublech, a Polsko, které platí také v rublech, tak pokud něco takového Petr Fiala řekl, no tak myslím si, že v Praze v Bohnicích je taky hezky. A nemusí tam platit v rublech. A nemusí tam platit v rublech. Jinak v rublech platí. Vatikán byl první ze států tady západu, který si objednal ruble, vyměnil si peníze za ruble, Vatikán. Já si myslím, že ty západní sankce ukazují pouze jednu věc. Rubly je na svém životním maximu v současné době. Takže sankce opravdu fungují a řekl bych, že celý západ skutečně předvedl, když se semkne, takže dokáže posílit ruský rubl na maximum. Tak, teďka je čas asi na další telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, já vás slyším perfektně, tady Michal Střebíče. Já bych se chtěl zeptat pana Kotena na jednu věc, jak zmiňoval vlastně ministra toho Rakušana slavného, že tam říká o ruských švábech nebo proruských švábech takhle. A potom i u vás, pane Kotene, jsem zaslechl takovou opatrnost, jako co se týče chvály Ruska, jak jste mluvil o tom palivu ruském. No, možná se mi to zdálo, ale to je jedno v celku. Já se chci zeptat jednu věc. Co je sakra špatného na tom být proruský? Jo, tady média se nám tlačí nějakou věc, že to je vlastně, že kdo je proruský, tak je nejhorší na světě. Jo, že to je prostě něco špatného, prostě chucpe největší. Pane Bože, někdo má rád v zemi v nějaké Africe, někdo je pro má rád Brazílii, někdo má hold rád Rusko, takže já bych chtěl... A jestli by SPD mohla zvednout tady tu rukavici a prostě trošku tady tenhle, tady tohle narovnat v té společnosti. Jo, třeba říká to, jako co je na tom být proruský. No, jo, něco takového, aby prostě tady nebylo, že proruský je automaticky špatný, jo. Tak než, děkuji, na pane Michale, zůstaňte u telefonu chvilku. Ano, jo, dobře. Než dám slovo Radkovi, tak musím vám dát zapravdu za včerejší pořad. Ano. Protože jsem si to skutečně poslech na vlastní uši. Jo. A skutečně měl jste pravdu, že Jindřich Reichl hovořil o tom, že pro některé voliče, ano, byla SPD příliš extremistická. Takže měl jste plnou pravdu a já teda budu muset všechno ověřovat sám. Já si toho vážím, pane Kapele, velice si toho cením, co jste teďka řekl, a jsem za to rád, že jste, já jsem tak tušil, že vy se určitě na to podíváte, protože vy jste velice inteligentní člověk a že si to ověříte sám. I když potom jsem slyšel potom ten telefonát vašeho kolegy až potom zpětně někdy večer, ale i tak jste se na to podíval a velice si toho vážím a děkuji vám za to. Tak a teď odpověď na vaši otázku. Ano, poslouchám a vypínám telefon. Ano, na shranou. Děkuji za tu otázku. Samozřejmě, co se týká Ruské federace, tak my se na to můžeme dívat různými pohledy na Ruskou federaci. Samozřejmě je to velmoc jako každá jiná s tím, že
My to můžeme vnímat, někdo to může vnímat, že jsou agresoři, někdo zase může vnímat, že v podstatě si brání svoje zájmy, ale jako být proruský nebo proamerický, no, já jsem byl zvolen občany České republiky, tak já chci být pročeský, pro české občany a v podstatě jakákoliv bych řekl ekonomická diplomacie, tak jak to říkal Miloš Zeman, tak je v tomto případě nutná, protože v případě, že máme mít nějaké jaderné palivo a v případě, že máme mít ropu a plyn, no tak v podstatě nám stačí v podstatě jenom se podívat, co dělá Maďarsko, protože v Maďarsku mají takové politiky, kteří skutečně hájí zájmy Maďarska a my tady musíme mít takové politiky, kteří budou hájit zájmy České republiky, ale hlavně českých občanů, protože čeští občané volí své zástupce v zastupitelské demokracii tak, aby hájili jejich zájmy, ale já jsem nepostřehl, že kdokoliv volil pětikoalici, tak jestli teda tady jako volil někoho, kdo bude teda hájit zájmy Bruselu a bude hájit zájmy Spojených států a bude hájit zájmy Velké Británie a bude hájit zájmy Ukrajiny. To jsem skutečně nepostřehl, takže tato vláda se naprosto vymkla kontrole a v podstatě tady brání nějaké geopolitické zájmy Spojených států a Evropské unie a na občany České republiky naprosto kašle. Jo, a to si myslím, že je zcela zásadní rozdíl. A takové to nálepkování, že prostě když někdo se mi nelíbí nebo má jiný názor než já, to přesně dělá pětikoalice, tak řekne, no to je proruský šváb, jako jo. No to je přesně ono. Oni v podstatě nemají žádný argument, tak nás jenom nálepkují. Ale nám jde pouze o to, aby český občan si mohl zatopit, aby český občan mohl dojet do práce svým vozem, popřípadě nějakou hromadnou dopravou, záleží, jak se mu chce. Ale ne, aby musel jezdit na kole nebo chodit pěšky a aby vůbec nějakou práci měl. A přesně to dělá tady ta vláda. Oni se snaží občany České republiky připravit o práci, protože ty podniky to prostě ekonomicky nedají, ty ceny energií. A bude tady obrovská nezaměstnanost, nebudeme mít co jíst, protože zemědělci nebudou mít na to, aby si koupili naftu za 150 korun litr jako do traktoru. Jo. Takhle to prostě je postavený. A jestli tady ta vláda si to neuvědomuje nebo žije někde v nějaký bublině, no tak to jsou prostě blázni, který patří do Bohnic. V lepším případě. A v horším případě patří zavřít, protože ty plní úplně jiný zadání a páchají vlastizradu tady na těch občanech České republiky, pro který by měli dělat první, poslední. Tak to oni přesně nedělají. A to je ten rozdíl mezi SPD a ostatníma partajema, protože my se snažíme do posledního dechu bránit zájmy občana České republiky. Já se na to vždycky ptám sám sebe. Jak by se mi líbilo, kdyby? Jo? No nelíbilo. No tak to je úplně jednoduchý prostě. Každej chce mít prostě to svý místo na slunci a každej chce mít ten svůj životní prostor s bezpečností a se vším. To je naprostý základ. A v případě, že to nemáme, nemáme bezpečnost, nemáme prostě ekonomiku, nemáme zaměstnání tak a rodinu, nemáme nic. Potom nemáme nic. A přesně o to se snaží tady ta vláda rozvrátit v podstatě veškerý vztahy mezi lidma. Chtějí dělat lockdowny zase, chtějí dělat očkování, chtějí dělat všechno. A co jenom poštvat jednu skupinu lidí vůči druhým. To dělali vždycky neomarxisti a tady ta vláda to dělá naprosto stoprocentně. Takže to je neomarxistická vláda, která to okoukala v Bruselu. Tečka. Tak další otázka tentokrát SMS-ková, abych to vystřídal. Zdravím oba pány, prosím o informaci. Prodali ze státních zásob drahé kovy? To chtěli za Babiše. Děkuji, Lada z Vysočiny. Máš povědomí, že by se prodávali... No, haló? No, poslouchám. Já jsem se mě chtěl... to teďka zakoukalo, já se omlouvám. Já jsem se chtěl zeptat... Nebo možná jsem ti skočil do řeči. Takže ještě jednou, tady se ptal buď on nebo ona, nevím, Lada z Vysočiny, jestli se prodali nějaký drahý kovy, jak to chtěl udělat Babiš. Teďka nevím, jaké drahé kovy, tedy jestli jako no. Zlato, stříbro, tak toho už moc nemáme. A jestli se týká litia, tak to chtěl udělat Sobotková vláda ještě.
doposud se zatím litium neprodal. Ono to bylo v podstatě ke konci minulého volebního období, to znamená někdy na přelomu let 2020 a 2021, tak Babišova vláda chtěla prodat strategických hmotných zásob, chtěla prodat v podstatě hliník, mosas, měď a ještě nějaké další slitiny, možná zinek. A bylo to tam uloženo tedy v nějakých odlicích a tak dále a tak dále. A to byly právě strategické hmotné zásoby, které tady byly od nepaměti a oni to tehdy chtěli prodat za naprosto směšné ceny, protože v té době se to obchodovalo, těch komodit bylo dostatek a obchodovalo se to za poměrně nízké ceny. Takže tím, že to bylo starší, tak by se to ještě nakonec prodalo v nějakém výprodeji a stát by získal, já už si teďka tu částku přesně nepamatuju, ale okolo nějakých 10-15 miliard, jo, by z toho utržil. No, nicméně v této situaci, která nastala letos v únoru, je to všechno opačně, protože zhruba 94% veškerých surovin se sem dováží z Ruské federace. Jedná se tedy zejména o hliník, který se dováží do Škody Auto, nebo speciálně teda nejvíc, co spotřebuje Škoda Auto a další podniky. A v případě tedy, že bude embargo na tyto suroviny, včetně železné rudy, která má poměrně vysoký obsah té rudy, a bude se sem dovážet jiná ruda, třeba z Austrálie, která má výrazně menší obsah rudy, tak jednak by se museli tedy přestavět Vítkovice, protože ArcelorMittal má nějakou technologii výroby a v případě, že v rudě je menší obsah, tak se musí přestavět celá ta linka. To je první takový problém. A co se týká automobilového průmyslu v případě výpadku dovozu hliníku, tak tady můžeme Škodu Auto zavřít, včetně ostatních firem, které pro ně vyrábí světla a další díly, ať se týká o zavírání, v podstatě kliky a tak dále. Prostě všechno, co se dělá na auta, veškeré ty firmy, které jsou na to navázané, tak v podstatě ze dne na den skončí. Volkswagen si výrobu přesune někde do nějaké další třetí země a tomu to bude celkem jedno, ale tady přijde jako desítky, stovky tisíc lidí v podstatě o zaměstnání. Takže my si tady musíme skutečně nalet čistého vína v případě embarga, ať už Ruské federace na nás, anebo Evropské unie na Ruskou federaci, tak my se tady dostaneme v podstatě do neřešitelné surovinové situace a nebudeme schopni to dovést odnikud jinud. To si myslím, že si vláda vůbec neuvědomuje a minister průmyslu a obchodu už pravděpodobně žije asi někde na jiné planetě, takže anebo nedostává správné informace od poradců, ale skutečně díky tomu, že máme nějaké strategické hmotné rezervy, tak náš průmysl bude moct fungovat ještě nějakou chvíli, nebudu říkat dobu, protože doba je velmi dlouhá, ale ještě nějakou chvíli, aby se to mohlo řešit, ale v případě, že bychom to tehdy prodali, naštěstí se to neprodalo, tak v případě, že bychom to tehdy prodali ještě za Babišovy vlády, tak bychom nyní stáli na zích trní. Jo, tak bych to viděl. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím, Pepo. Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia a skvělého pana Kotena. Dobrý večer. Parádní pořád si pochválit v první řadě a chtěl bych se trošku vrátit k tomu 89. jak jsme vlastně cinkali a kam to vlastně za těch 30 let dospělo ve rychlosti, tak to vidíme a teď mi to úplně vypadlo, no tak zase začnu tu podle charty OSN má Putin nebo Rusko právo čistit fašismus v Evropě, prostě zakročit v jakékoliv zemi, kde bude fašismus. Jo? Takže já jen doufám, že brzo přijede i k nám, protože tato naše vláda mi opravdu přijde jako fašistická. To se na mě nezlobte. To takhle řeknu natvrdo. A teď ten 89. mi vypadl, no. Ale chci poděkovat vám všem a SPD a
Já jedině volím SPD, protože vím, že tam je ta odvolatelnost politiků, vím, že tam je ta zrušení inkluze ve školství a musí se někde vždycky začít a tohle to jsou parádní body v programu, takže jenom držím palce a doufám, že ty lidi se konečně tak nějak dostanou k rozumu a budou volit jednotně, protože v jednotě je síla, jak se říkalo dříve. Dobře, takže Pepa. Držme spolu a přeju hezký večer, zbytek večera. Naschledanou. Naschledanou. Tak tam otázka v podstatě nebyla, jestli chceš komentovat, Radku. Já si myslím, že vím, kam pán směřoval, jo. Já si myslím, že to bylo to legendární vystoupení pana Štěpána v ČKD, kde teda říkal, že budete otroky ve vlastní zemi, což si myslím, že se v současné době celkem děje, jo. Bohužel. A to si myslím, že pán myslel. A co se týká toho, čeho jsme tady dosáhli za těch 32 let po sametu, tak to tady vidíme, že skutečně ti, kteří jakoby nás ostrakizují a ostrakizují SPD, tak oni sami mají velký problém s demokracií a vůbec s tím vnímáním demokracie, protože vidíme to tady, že začala cenzura skutečně jednak blokováním webů a blokováním dalšího internetového obsahu, mazání příspěvků a tak dále. Ale to je skutečně opravdu začátek něčeho daleko horšího a takhle přesně začínal fašismus v 30. letech v Německu, jo. A já jsem vlastně se snažil nějakým způsobem pětikoalici nastavit zrcadlo, když jsme hlasovali o pandemickém zákonu a tady o těch věcech, tak jsem jim tam četl skutečně z těch norimberských zákonů. A oni z toho byli jako překvapení a jako ještě se ohrazovali jakoby proti mě, co si to vůbec dovoluju. Ale ono to na ně přesně sedí. V podstatě ta historická paralela tady je. A tu historickou paralelu, kdo ji nevnímá, tak dopadne velmi špatně, protože to, co se v současnosti děje, a pán tam jaksi říkal, že doufá, že se lidi sjednotí a že budou konečně volit už jako normální strany, které budou hájit zájmy českých občanů, ale těm lidem se nerozsvítí, dokud si nesáhnou skutečně na dno. Já to tady možná řeknu slovy majora Teraskyho, jo. Vy tu budete ryť rypákom z zemi jako červená myš. Prostě ty lidi se neproberou, dokud se jim tady to nestane na vlastní kůži. Protože není skutečně nad osobní zkušenost. A bohužel všichni lidi, bez výjimek, si budou muset projít tady tím procesem, protože prostě ta Fialova vláda nás přivede zu Grund. A kdo to ještě teďka nevidí a ještě teďka jim chce dávat nějakou podporu do komunálu, no tak ten se zlou potáže, protože prostě tady ta vláda je naprosto protinárodní, je probruselská a budou hájit zájmy Bruselu, úředníků v Bruselu, nikoli v českých občanů. Teď to vidíme teďka, co oni tam prosazují. Oni tam prosazují nějaký Green Deal, nějaký zelený auta, že tady nebudou spalovací auta jezdit. Já jsem zvědavý, jak tady pojede policie, bude hledat nějaký zločince a dojdou jim baterky. Záchranka pojede na výjezd nebo hasiči, dojdou jim baterky, teď oni jsou úplně chorí v té Evropské unii, oni mají v hlavách opravdu skutečně lejna, tam jako prostě to nemůže vymyslet přeci tohleto normální člověk, jo, jediný, co to omezí, tak to omezí mobilitu lidí, a prostě ty lidi jako se nedostanou do práce, nedostanou se v podstatě nikam. Budou doma na home office, budou čumět do počítače, budou čumět já nevím do čeho. A možná, Radku, nebudou mít co do pusy, bude jim zima, prostě jako bude to hrozný. A možná o to jim právě jde, aby omezili mobilitu lidí, protože když jsou lidi přikovaní doma, tak se nemůžou slejzat a kout pikle proti ním. No tak jako, že nebude na pivo, to víme dávno, no. Protože všechno k tomu směřuje, že jo. Ty pivovary tohleto dlouho neustojí
A jako to, že tady byl covid, tak samozřejmě všechny ty sociální vazby se poškodily enormním způsobem. Zlikvidovalo to spoustu restaurací, kde ty lidi se aspoň po práci prostě na hodinu, na dvě sešli a mohli si říct nějaký věci, ale teďka jsou odkázaný v podstatě akorát na propagandu, která běží na ČT. Já budu říkat nějakou probruselskou nebo proamerickou propagandu, no to je příšerný. Tam už tomu nemůže věřit ani houpací kůň, jako jo, tomu, co oni tam říkají. Oni už opatrně přiznávají některé fakta, které jsou všeobecně známé. A já musím říct, že i samotní Ukrajinci, který bydlí u nás v barách, mi ve výtahu prostě v Praze vykládají, jak to tam je. No tak Krista pána, tak já teda nevím, kdo má pravdu, jako jestli má pravdu Česká televize, nebo jestli má pravdu ten Ukrajinec, za kterým tam přijeli příbuzní teďka z Ukrajiny. A říká mu tam novinky nejžhavější prostě z Ukrajiny. No tak asi má teda pravdu ten Ukrajinec, který přijel z Ukrajiny, a ne ta Česká televize, že jo? Protože s ním stojím naproti jako face to face a bavíme se spolu, jo? A jako tak, kdo teda má pravdu? No, oni si myslí, že Česká televize, no a to je celá ta propaganda, to je právě to neštěstí. To je právě to neštěstí. Tak mám tady další telefonát, tak ho vezmu. Pak vemu SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapela, pane Kotene. Já bych se prosím vás chtěl zeptat. Myslíte, že budou zavedeny emisní povolenky pro rodinné domy? Když teď vlastně jsem slyšel, že ty pro centrální vytápění budou muset kupovat ty emisní povolenky, si ty výtopny. A ještě jsem se chtěl zeptat, jak jste říkali ohledně Innogy, že je vlastně maďarský. Když má vlastně smlouvu s Innogy na plyn, tak bude se budou dodržovat smlouvu o dodávkách plynu, když se vlastně budeme jakoby opovržení z Ruska, že prostě nám Rusko dodávat plyn jako do Černé nebude, ale my vlastně máme jakoby občané s Innogy, že a to je maďarský. Tak děkuji za odpověď. Naschledanou. Dneska ráno. My jsme vstoupili v podstatě někdy před 14 dny, 3 nedělemi, byli Radim Fiala a Tomio Okamura, já nevím, jestli to u tebe Vladimír říkal v rádiu, ale byli v Maďarsku za maďarským ministrem zahraničních věcí Petrem Siatlo. A bavili se právě o různých věcech, které my bychom chtěli dělat v České republice jako SPD. A my se v podstatě téměř na 100% shodujeme tady v tom s ministrem zahraničních věcí a samozřejmě s tou politikou maďarské vlády. Co se týká toho napojení na různé plynovody a produktovody, tak my máme samozřejmě napojení i směrem na Slovensko, co se týká plynu a ropy. A je to jaksi historicky. Je otázka, jakým způsobem se tedy zachová Maďarsko. Já předpokládám, že Maďarsko je asi schopno dostát svým závazkům v případě, že u nás si koupilo ty produktovody a tak dále. Ale to už je záležitost, do které naprosto detailně nevidím. Vycházím tedy z nějakého jakoby logického pojetí toho, co si Maďarsko představuje. Samozřejmě nám to bude dodávat za tržní ceny, které budou v České republice asi vyšší než v Maďarsku, to je jednoznačné. Na druhou stranu já mám plyn historicky, tehdy to byl RWE Transgas, nyní je to Innogy. Musím říct, že ten plyn je relativně laciný oproti ostatním poskytovatelům. Není to o moc, je to třeba 5, 6, 7%, ale samozřejmě se to počítá, jo, co je doma, to se počítá. A ještě tam zazněl jeden dotaz, jestli bude dodávat, a ještě tam byl jeden dotaz, Vladimíre, pamatuješ si ho? Ne, nepamatuju, vím o tom, že to bylo o tom plynu, jestli budeme dodávat ten plyn a za jakou cenu, jestli teda za cenu vám dělá, to si v podstatě odpověděl. Jo. Takže jdeme na další. Já jenom doufám, že samozřejmě se nám se podařilo navázat jako SPD kontakt jaksi s Fidesem, a já si myslím, že to, co Maďarsko v podstatě dělalo v posledních 10-15 letech, tak
My samozřejmě ty teze máme, čím bychom se jaksi měli řídit. A mezi ty teze, kde Maďarsko třeba vyřešilo neziskové organizace, které měly politický nějaký podtext a tak dále, tak v Maďarsku to vyřešili tím, že v podstatě tam platí obdoba amerického zákona FARA. My jsme to začali řešit už v minulém volebním období v SPD. Já jsem podal tehdy návrh, aby peníze, které neziskové organizace získávají ze zahraničí a jsou vlastně ve větším objemu než 5000 euro, po případě ekvivalent v dolarech, tak aby byly vedeny na transparentním účtu té neziskové organizace, abychom věděli a všichni občané, aby věděli tedy, jaké zadání ta nezisková organizace plní. Myslím si, že to je naprostý základ toho, aby se tady dalo dohromady úplně všechno, protože neziskové organizace skrz své think tanky tady ovlivňují v podstatě to veřejné mínění a jsou to vlastně takový cizí agenti. V Americe to musí přiznat, ale u nás tady z toho dělají bordel, že jo. Řeknu pejorativně, tak jako trošku, jo. A ono to i tak asi je. Takže já si myslím, že to je úplný základ a pak ty ostatní teze, co se týká ekonomiky, soběstačnosti, ať se týká o potravinovou soběstačnost, energetickou a tak dále, tak to si myslím, že Maďarsko má také vyřešeno a my bychom se samozřejmě inspirovali a zaváděli bychom vlastně ty věci tady u nás. Loni jsme vlastně také podali zákon, že se musí zvyšovat podíl potravin vypěstovaných v České republice, včetně tedy masa a dalších produktů, které jsme schopni vypěstovat sami tady v České republice, nikoli v banánu, jak tady říkal pan Prouza, který hájí zájmy nadnárodních řetězců, tak jako, že by to zdražilo potraviny. No tak sami to teďka vidíme, co zdražuje potraviny, že jo. Naše nesoběstačnost to zdražuje. Mám tady, opak. Radku, velice zajímavou otázku. Dobrý večer. Od jednoho vojáka z Prahy jsem se doslechl, že ministryně obrany chce přes léto udělat na generálním štábu něco jako noc dlouhých nožů a zbavit se všech lidí napojených na generála Opatu. Můžete k tomu něco říci? Po případě to monitorovat, ptá se Radek z Pardubic. No tak ta situace, která je na všech ministerstvech, nejedná se jenom o ministerstvo obrany, ale která je na všech ministerstvech, tak jste si mohli určitě všimnout, že tam dochází k výměně lidí, kteří byli nějakým způsobem spojeni s tím bývalým velením a tak dále. Tyto změny proběhly v podstatě ve všech orgánech, jaksi vedení těch jednotlivých služeb až na pár výjimek. A já si osobně myslím, že to pouze zapadá do toho, co jsme čekali od této vlády a od těchto protagonistů, kteří jsou jaksi součástí vlády. Tam v podstatě nezůstane kámen na kameni a bohužel naše armáda byla vždycky koncipována, je to dáno i ústavou, jako armáda, která má bránit území České republiky. To už se poměrně dlouhou dobu neděje, protože my tady máme většinou nějaká zahraniční dobrodružství, ať se jedná o Afghánistán nebo o Mali. Samozřejmě naši vojáci tam fungují perfektně, všechna čest. Nicméně to není v zájmu České republiky, ale je to v zájmu jaksi cizích mocností. A když si to řekneme na rovinu, tak mě upřímně řečeno francouzské zájmy o nějaké surovinové zdroje v Mali až tak nezajímají a česká armáda to v podstatě dělá v rámci jaksi mise NATO a stojí nás to a daňové poplatníky nemalé peníze, takže my za peníze daňových poplatníků jak si plníme nějaké zadání nikoho úplně jiného. Jo. A já bych byl velmi rád, pokud by se česká armáda vrátila do té teze, kterou má danou ústavou, tedy obranu území České republiky.
na tom by měla pracovat, tak by ta naše armáda měla být postavena a nikoliv výbavou na zahraniční dobrodružství, což se děje teda bohužel nyní. A řekl bych, jak vždycky říkali ty úředníci, když se nedařilo Evropské unii, tak více Evropy a více solidarity, že jo? No tak tady se bude zase jako více zahraničních misí a více bohužel, když vládu a ministerstva řídí sociopaté, tak se dějí takové věci, kterých jsme jiní svědky. Já si myslím, že od roku 1989 nebo od roku 1990 bylo takové nepsané pravidlo, že vláda a vládla, tedy měla ministerstva a premiéra a opozice měla takzvané kontrolní funkce ve výborech v Poslanecké sněmovně. To znamená, měla třeba předsedy výborů, místo předsedy sněmovny a tak dále a tak dále. No a když si to řekneme otevřeně, tak toto je první vláda, která porušila úplně všechno z těchto asi 31 nebo 32 let starých takzvaných gentlemanských dohod. S tím, že tato vláda ovládá nejenom vládu, ale i ty kontrolní mechanismy a ty kontrolní orgány. Ať si z toho posluchači vyvodí nějaké důsledky sami, ale v podstatě dostáváme se zase k začátku pořadu, kdy jsme se bavili o NCOZ a o jeho rozdělení na ten TEC, tedy terorismus, extremismus a cyber, čemu to bude sloužit. A tady máte odpověď v podstatě. Oni ovládli úplně všechno, mají ovládlou Poslaneckou sněmovnu, předsedkyni sněmovny, mají ovládlý senát a teďka by je chtěli ještě prezidenta. Takže jestli se skutečně občané v této republice neprobudí a neprobudí se jako fest, tak tady bude skutečně totalita jako řemen. Totalita a chudoba jako řemen. Takže opravdu lidé musí sebrat rozum do hrsti, musí se skutečně probrat z dlouhého zimního spánku, z toho ukolíbání a musí si jasně nastavit svoje priority. To si myslím, že by bylo tak asi poslední, co bych ještě dneska stihl občanům říct. Přijďte k volbám a volte opravdu rozumem. Přesně tak. Já jsem rád, že si to na závěr našeho pořadu, který právě teďka končí, řekl, protože jsem se tím chtěl zmínit, že taková generálka je už teď na koncem září. Je to do obcí a měst a do senátu. A v tom senátu tu bychom měli mít aspoň některé slušné lidi, protože teďka tam je jenom osamocený pan Jaroslav Doubrava. A já jsem ke své neskutečné lítosti zjistil, že panu Doubravovi končí teďka mandát 22. září, myslím. A teď nevím, já se ho musím zeptat, jestli hodlá nebo jestli už nehodlá kandidovat. Protože to byl doposavat jeden jediný dobrý člověk, který tam byl. Takže uvidíme. A správně si to Radku řekl, volte rozumem. Děkuji ti, že jsi si na nás udělal čas a já ti přeju, aby se vám celé SPD dařilo vaši práce. Přeji vám úspěch ve volbách samozřejmě. No a zase do voleb se určitě ještě tady na rádiu uslyšíme. Takže to by bylo ode mě vše a přeju ti dobrou noc. Děkuji, Vladimíre, za prostor, za perfektní pořad a děkuji posluchačům, kteří se ptali, za perfektní otázky a těším se zase na slyšenou. Mějte se. Tak ode mě to taky všechno, vážení přátelé, a zítra ve středu od 19 hodin tady bude bezpečnostní expert Jan Skalický a bude to také velmi zajímavé povídání. Takže to je jenom takové upozornění na zítřek. Ode mne ze studia Beta je to vše. No a když tady Radek Koten říkal, že tady nezůstane kámen na kameni po této vládě, no tak si dáme tu písničku od Bratří Nedvědů, ten kámen na kameni. Ode mne je to všechno a dobrou noc.